Kameraman přišel a zašeptal mi, Vašku, můžeš udělat krok dozadu, tím nosem překrýváš pana Abrahama. <laughs> Takže jsem krok udělal zpátky a on říkal, ještě je tam vidět špička, jo, děkuju. <laughs> jo, tak s nosem si člověk. Hercem chtěl být už od dětství a šel si za svým snem. Jak sám říká, jeho výrazný nos mu v tom získat zajímavé role určitě pomohl. Oblíbil si ho i Oscarový režisér Jiří Mencel a díky spolupráci s Jiřinou Bohdelovou se dostal do většího povědomí. Mým hostem ve Face to Face je herec Václav Vílek. Vašku, ahoj. Ahoj, dobrý den. Prosím tě, ty jsi chtěl být hercem od dětství, takže to znamená, že děti, které psali do těch různých dotazníků, že chtějí být popelářem, doktorem a já nevím čím vším, tak ty si tu kolonku hned vyplňoval jakože herec? Asi jsem chtěl být nejdřív číšník, jako můj brácha starší. Možná jako Rocky Balboa jsem chtěl být boxerem. Možná mě fascinoval vesmír, takže asi kosmonautem. Uhum. Ale tím, že tatínek dělal to, co dělal, že pracoval u filmového studia a bral mě do, do své práce, tak jsem se ptal, jaký to je být hercem a jestli herci dost vydělávají. A táto řekl, jo, nejsou na tom špatně. Možná ještě režisér říkal, že je na tom dobře, ale učarovalo mě to herectví, to prostředí, ta atmosféra. A tak jsem začal říkat, že chci být hercem. Takže díky tatínkovi jsi se potkával už jako malý s výraznými osobnostmi? Jo, bral mě na natáčení a mm, celá ta atmosféra. Něco magie, místa nebo okamžiku, že se řekne kamera, klapka, jedem, teď ticho, jedu a něco se tam odehrávalo. Moc rád jsem na to koukal. Samozřejmě, že herci, které táta vozil, tak se mnou různě jako povídali a odrazovali mě od toho řemesla. A mě tak nějak dávali na různé odpolední kroužky a nic mě nebavilo. Začínal jsem gymnastikou, přes housle a zpěv. A mamka trvala na tom, že musím něco odpoledne dělat po škole, protože sama byla do šesti v práci. Táta taky někde někoho vozil. Takže mě přihlásila do toho dismaňáku, No. A to bylo vše určující. No to i je taky herečka. <laughs> ano. Slava vlastně, která udělala s uh, známý film Valeria týden divů. Ano. I to tě ovlivnilo? Já to moc nevnímal v rodině. Hmm. Uh, bral jsem ji jako tetu, uh, ale v tu dobu už nebyla slavná. To všechno bylo v 70. letech, uh, kdy Jarmil Jireš objevil pro Valerii a Týden divů, jak to tak bývá, doprovodila kamarádku na konkurs. A já myslím, jestli 13 letá získala tu roli pro svou autenticitu a dívčí půvab. A to až zpětně jsem odkrýval její velkou slávu. Dostávala tuny dopisů a byla na obálkách časopisů. A já ji bral už jako mámu mých bratranců, kdy mm, nehraje v těch 90. letech si udělala rekvalifikační kurz na kosmetičku a, a dělala kosmetiku z domova. Takže já jsem jí bral jako takhle, ale že s mojí babičkou uh, vlastně točili jeden film za, druhý, za druhým, že lítali na Slovensko a že měli soukromý lety nebo že měli lety. A i v Maďarsku, že byla slavná. tak to jsem odkrýval postupně. Ty jsi začínal v divadle FX Šaldy. A pak jsi šel do Prahy, že jo? Takže Jezerka, Vinohrady, ty ano. Studio 2. Neměl jsi ty trému, že tam budou ty velký, nebo ta velká jména, ti z, z herci, které vlastně si znal i jinak? Určitě. A jak se k tobě chovali jako k Mladěchovi, který přišel a vlastně tom divadle Fixaldy, anebo potom no, v Praze. No v té Praze pře přece. Tak jednak je to... si člověk idealizuje herecké osobnosti, který mm. vidí na obrazovce a má je spojený s určitým typem, typem rolí. Takže nakonec zjistí, že ten herec, se kterým má tu čest sdílet ten projekt a hraje v tom seriálu nebo filmu je nakonec úplně jiný. Mm. Co, či, čili je to takový Ať pozitivně nebo negativně, že jo? Uh, v, <laughs> negativně, ale, ale, samozřejmě i to, že se spotká se svým idolem nebo s člověkem, na, ký, na který ho koukal v televizi, je velký zážitek. A přesně, já jsem přišel z oblasti a najednou jsem se dostal díky zdenkovi Zelenkovi a Jiřině Bohdalovi do krásné společnosti gentlemanů díky toho, tomu, že mě obsadili do nejdřív trojdílný série a ty vraždy a potom vlastně Jiřínka dostala k narozeninám k 80 nám další dva a, další dva, takže z toho nakonec bylo sedm dílů, takže to byla krásná spolupráce na tři roky. No, když si říkal, že si člověk idealizuje ty osobnosti, tak jak to bylo v případě Jiřiny Bohdalový? Jiřinka je fenomén. To je přírodní úkaz jako duha. To je. To, je jako neuvěřitelný. A já zase říkám, to je natural, to je drive, když Jste v jejím okolí nebo ve společnosti, tak ta obejme celou místnost. A všechny postaví do pozoru, a všichni z ní mají respekt. Až přijde na plac, tak všichni mají tep jako hokejový brankář. A tam byl obdiv, který jsem měl, samozřejmě velký respekt mikrofonista mi musel dávat port na druhou stranu, protože mě tak bušilo srdce, že, že to bylo slyšet. A, ale tam se nic nezměnilo. Tam ten obdiv i po té práci jako zůstal s jakou profesionalitou k tomu přistupuje, jak přemýšlí nad těma větama, co tím chtěl režisér říct a jak to bude ještě jako umocní, když to řekne jinak, protože by to třeba takhle neřekla, šustí to papírem a vlastně to ještě povýší. Já jsem slyšel, že to, že ty jsi dostal tu roli, a ty vraždy, tak jsi prošel castingem, ano. ale rozhodující slovo měla paní Bohdalová. Určitě. I já to tak, tak samozřejmě nechcete natáčet tři díly, s někým celovečerním díly, s někým, se kterým si nesednete, nebo bude vám osobnostně nesympatický. Takže v tom druhém nebo v třetím kole už nás bylo jenom pět. Bylo to samozřejmě velký výběrový řízení. Já jsem ani na tu kamerovku potom nechtěl ne, nevím, jestli na tu první nebo druhou, protože mi nebylo dobře a rozmýšlel jsem. Bylo to tak jako osudový, opravdu, že díky tomu jsem se... Odcházel jsem z Liberce z divadla a Neměl jsem před sebou žádnou moc jako perspektivu, nebo tu práci jsem hledal a, a díky tomu to byl takový můstek, že jsem se dostal do Prahy na základě toho. Mě potom obsadil pan uh, Honza Hrušinský na jezerku a uh, vlastně jsem se přesídlil do Prahy. Takže ano, uh, Jiřinka měla to rozhodující slovo. A to natáčení bylo pohodové, nebo si i ty dostal spucon? Ne, tak, tak samozřejmě jsem byl, jak říkám, ve stresu a ty první dva díly určitě nebyly pohodové. Ty jsem si rozhodně ne, neužíval, protože jsem byl svázaný. Protože najednou se člověk dopouští faulu a ta zkušenost tam zkrátka není. A člověk čím víc chce dokázat, že umí, tak tím víc ho to zrazuje a dokazuje, že vlastně. Neumí, protože je Berkeley, protože nemá ten timing a klid v sobě, protože když říká ty věty, tak vlastně jsem dokazoval, že ten, ten text umím, ale nešlo o ten text, šlo nějaký obsah, o, to, o tu roli, kterou jsem měl hrát to byl snad první scénář, který, nebo jediný scénář, který jsem uměl jako divadelní hru od začátku do konce. Abych nezdržoval tím, že bych náhodou text neuměl. A říkám, opadlo to taky kolegama tím, že jsem si to osahal, to prostředí. A od třetího dílu jsem už věděl třeba, co se po mně očekává, nebo jak to, jak to chodí. A jak říkám, hodně mě paní Jiřinka uh, usměrňovala v tom, že to není jenom o textu, že ty věci, jako se říkají, ten smysl a dotečky. A tím, že jsem chtěl dokázat, že to umím, tak jsem to vlastně jako jel v jedné rovině. A nebylo to ono. To prostě jako, když se na to podívám, tak samozřejmě, že mám hezký reakce. Ale člověk už to nezmění a některé věci bych přetočil, ale to prostě patří k nějaký mladický nerozvážnosti. Ty jsi uh, se někde se zmiňoval o svém výrazném nosu, že ti v podstatě, jak jsem říkal na začátku, možná dopomohl k některým rolím. Uh, je to asi pro herce výhoda, když je na něm něco výrazného, když to není takzvaná mrtvá noha, leklá ryba? Uh, tak uh, ten nos mi najednou vyrost. Ve 14. najednou zničil nic, přes prázdniny, pum, a byl tam nos. Máme v rodině výrazný nosy, ale asi ne takhle. Uh, ano, myslím, že jsem díky nosu získal roli v nejedné reklamě. A nebo právě, že jsem hrál mladší nosáče, třeba Bolkovi Polívkovi nebo Martinu Hubovi, což bylo příjemné. A ten nos natáčel jsem pohádku s Vítem Olmerem a kameraman přišel a zašeptal mi, Vašku, můžeš udělat krok dozadu, tím nosem překrýváš pana Abrahama. <laughs> Takže jsem krok udělal zpátky a on říkal, ještě je tam vidět špička, jo, děkuju. <laughs> jo, tak s nosem si člověk, je to vtipný, hlavně když třeba má líbací scény a takhle Josefíkovi jsem párkrát při Dončajnech jako vystřelil v oko tím nosem, tak je to občas souboj, ale patří to ke mně, jo. Uh, mám výrazný profil. No? Uh, zmínil jsi Don Donšajny, poslední film Jiřího Mensla, který sice možná nebyl úplně šťastně udělaný nakonec, protože. To se ukáže časem. Uh, měnili třikrát názvy. Já si pamatuju, že se Jiřího Mensla při první klapce novináři ptali, uh, jestli točí komedii, drama nebo co. A on odpověděl úplně vážně, že neví, že až to natočí, tak uvidí. Jaká byla ta práce v tom táboře a vůbec celkově? Tak, já myslím, že se to mělo jmenovat Cukničkáři, no. Dončani, že tak mezi tím. Ona byla velká touha, aby Jiří ještě natočil film, uh, napsal si ho sám, natočil. A myslím, že to byl velký zážitek pro všechny, nejenom pro mě, pro herce, ale že i štáb se rád podílel na tom filmu, vidět spolupráci třeba s Pamenem, kameranem, šofrem. Tak uh, ty asáci <coughs> kamery se bavili, jak ty dva kluci vlastně úplně z jiného filmového prostředí nebo filmové doby najednou měli postavení koleje hned nebo nasvíceno, nebo ta kamera nemuseli zakládat filmový materiál, tak vlastně najednou točili v jiné době. Já tam měl, myslím, krásný tři natáčecí to jedno. Uh, mohl jsem tam být, a díky tomu filmu se, myslím, dostal potom roli na letních Shakespeareovských slavnostech, protože ano, pozvali mě na casting, na mnoho povyků pro nic, že Jiří bude jako režírovat. To bylo v roce, myslím, 2014-2015, nevím si, teď nejsem si jistý. A myslím, že na základě toho filmu mě obsadil, že jsme už měli tu zažitou uh, zku zkušenost. A navíc tam bylo ještě propojený s tím, že natáčel s tou mojí tetou uh, Jaroslavou Jarunkou uh, 30 Panen a Pythagoras. Mm -hmm. A pamatoval si a pozdravoval mojí babičku, což mě velice potěšilo. Nedávno odešla Libuška Šafránková a vlastně v Dončajnech i v Micimutru hrála. nevím, jestli jste se potkali, ale. Ne, s panem Abrahamem jsem se s potkal. Panem Abrahamem. Jaký to je s těmihle dvěma bardy, nebo zvlášť panem Abrahamem, který už dneska bohužel je nemocný, hrát? Dávají ti ty herci, stejně jako Jiřina Bohdalová, nějaký zásadní rady, anebo ty rady si je bereš sám od nich a pozoruješ, jak ty lidi fungují? Tam je asi důležitý nasávat tu atmosféru, tu společnost těch velikánů. A mám to štěstí, že jsem se s nimi mohl potkat. Je to něco, co se ve škole nenaučí je to nějaká nabitá zkušenost, že zkrátka člověk trochu vidí, jak přemýšlí nad tím textem, co je psáno ve scénáři, ale jak se to řekne, když se to řekne popravdě, nějak zevnitř, a nebo když člověk má ten klid v sobě a dá si tomu ten čas a timing. To je něco nepřenosného. A ten Jiří nemusel zvedat hlas, aby měl autoritu na place nebo při zkoušení. A to kouzlo jeho bylo v tom, že si vybral správně ten casting a to obsazení, jak do těch Donšajnů, nebo do těch filmů. A potom do toho představení mnoho povyků pro nic, který hrajeme osmým rokem. Mm -hmm. A dal dohromady jako skvělou, a to, to není nějaká fráze, skvělou partu lidí, kteří si vyhovují a, a poslouchají se, nebo nějak jim to rezonuje na jevišti. A, a ta jeho vlídnost a moudrost, tak to nějakým způsobem potom přináší na ty lidi. Ty jsi měl to štěstí a máš, že po tom odchodu z Liberce, tak si si zkusil Vinohradský, Jezerku, Studio 2, samý velký scény se zajímavými lidmi. A ty jsi se potkal třeba ještě s panem Lipským, Lubomírem Lipským. Tak to je přece, nebo byla legenda. Máš na ně nějakou zajímavou vzpomínku? Pan Lipský byl neuvěřitelný v tom, že v té Čárlivě teď, je, ve, který, ve který jsme hráli, tak on za tu dobu hrál všechny role. Ať už toho mladého Charlieho nebo Jacka, teď, teď nevím, nebo toho Braseta, nebo potom toho tatínka. Takže on ty narážky a tu hru znal pořád v té hlavě má uh, úplně podrobně. Takže on tam seděl v zákulisí, už mu bylo 90 a furt tam chtěl chodit na to jeviště, protože ty narážky mu říkali, aha, tohle znám, teď tam jí musím jít. Bylo neuvěřitelné, že je to prostě hnací motor herců. Teď mám štěstí, že ve studiu 2 hrajou s Petrem Kostkou a s Carmen Majerovou mm. ve hře, v krásné, úžasné hře, Oscar pro Emily. A zase si říkám, mám to štěstí být s nimi šatně, něco od nich na, nasávat a chytnout. Petr je skvělý pedagog, učil na Damu, sice jiný ročník, ale i to, že mi řekne dej si čas a nechtěj hned výsledek. Je prostě něco, co si hned píšu. A, a y, je to hnací motor. Co Bob Klepl a Eva Holbová? Protože to jsou taky takový velmi aktivní herci, kteří jsou své rázy většinou. Tak co ti, co Eva Holbová? Ne, ne, neměl jsi z ní třeba strach prvotně, když si přišel poprvé? Ne, naštěstí ne, ale vlastně Jak jsem. Tak přijel? jako cítil. Ano, jeden z těch atributů je, že kolem těchto těch velkých men se trošku jako našlapuje. Um, nevidím důvod, když jsou to lidi jako my. Ano, ale říkám, ta gloriola, ta sláva hmm. umocňuje ty lidi, že jsou braní něco jako víc. Jako ano, dobře. Tak jsem měl tu možnost nejdřív na zkoušku zkoušet Smolíky. Hmm. A tam ta Evička mě přijala úplně báječně, protože s Bobem jsem už zkoušel Kutloch. Tam jsem věděl, že je na mě zvyklý, ale tam se asi čekalo možná v divadle, jak ta Eva mě přijme, což ale, myslím, bylo od ní úplně perfektní, že říká, no ty jsi něco jako mezi Michalem Nesvadbou a Bolkem Polívkou, něco jako pantomima, vysoký nos e, s humorem, tak, tak mě přijala skvěle. Za to jsem byl rád, že potom ta spolupráce mohla pokračovat na Líbánkách na Jadranu e, Patrika Hartla. Byl někdy nějaký průšvih v divadle, na který nezapomeneš? Já jsem asi jako beran zodpovědná osoba, uh, povaha. Já. A... Asi ne. Že by si prošvih představení asi... nebo. Na nebo to, to jsou jako... říkat úplně jinou repliku. Nebo... Na to jsou asi jako jiní kolego nic. já jsem asi trapný v tomhle tom teda. <laughs> Ale já jsem. <laughs> já jsem spíš ten, který zaskakuje za ty druhý. Že ať už jako v Liberci, a nebo ve studiu 2 jsem takový záskokář, který mu ty záskoky nevadí. Pro mě je to neuvěřitelný adrenalin a okamžik pravdy, jestli to ten člověk dá, nebo že se z toho zhroutí. Kriminálka Anděl, muži v naději, a téměř nedávno film Miluji tě modře, což byl zajímavý film, já se moc líbil, ale zarazilo mě, že jste tam téměř vůbec nepoužívali mobil. Jo, to byla jedna věc. Jo. No, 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 to mě jako docela... Párkrát no, jsem tam volal. No, no, ale, ale jako minimálně, no to je, jaká je doba. Ale ty máš s tím filmem úplně jiný zkušenosti, jiný. <laughs> Jaký? <laughs> no tak tvoje erotická scéna s <laughs> Denisou Nesvačilovou. Jasně, říká si člověk. To je hlavní role ve filmu, 23 natáčecí dní z 20, 25, to je jako obří, uh, obří věc. A, a najednou kouká, že tam má na konci filmu erotické scény je, od toho Jaroslava Papouška. Je to vlastně krásný příběh hmm. o, o lásce k umění a o hledání lásky, k chce takový. A ty erotické sny to <laughs> jsou nezapomenutelné zážitky, kdy v Kunratickém parku tam ty moje výly běhaly úplně nahý za plného provozu. A mně se zdálo, že kolem mě tančej, nebyl to sen, ale lidi, kteří tam normálně chodili na procházku ráno, <glý> padali s kočárkama do jezírek. A možná, že Zde... v, v <glý> parku jsou zvyklí na za ty Je to možný, ale tam tančilo kolem mě 8 nahých chvíl, takže to je taky... No dobře, ale když tak jako ten štáb nemá dva lidi, a Ale naši, vy, dva jsem, tý... no, vy, dva se, no, se musíte svlít, tak jako... Ano, slíc, sliknout. Jak, ale jsi, jak jsi to řešil? Režisér všechny vykáže ven, že tam zůstane jenom uh, zvukář a kamera má no, A jo, já jsem, jsem nikde říkal, já jsem se zkrátka jako oblepil, aby, uh, Nevznikla nějaká prekérní situace s Denisou Podpeřinou, že jsem se oblepil takovýma kapesníkama, jako jsem si tady udělal takovej vál Izolepama kolem nohy Jaká byla reakce štábu a Denisy? To bylo takový roucho, nebo tak se smáli, no No a tvoje nedávná zkušenost se seriálu byla Ordinace, kde jsi hrál takového nejdřív namistrovaného fotbalistu, který se zamiloval do Aničky Slováčkový. Jaký byly reakce na seriál, na účast seriálu lidí? Já jsem měl moc velkou radost, že mě přivzali uh, k téhle roli. A jak to tak jako bývá, když člověk má tu možnost se dvakrát týdně uh, objevovat na obrazovce, tak samozřejmě ten dopad hned pocítí, když ho někdo potká na ulici. Takže jsme někde přijeli na, myslím, že na zájezd do Brna a lidi uh, říkali: Hele, přijel i Rosič! Uh, že člověk je hned zaškatulkovaný pod tím seriálovým jménem toho Rosiče, ale mě to nevadí. Když jsem natáčel Doktory zpočátku, tak jsem byl ten psycholog Ondra a Měl jsem tam nějakou aférku, že jsem byl nevěrný svojí ženě, takže lidi mě třeba vynadali v nákupním centru a říkali: Teda, vy jste nás zklámal, smaruš, pojď! A vlastně člověk má tu zkušenost s tím, že si ty diváci spojí vás s tou rolí. A když člověk třeba tam půlhá nebo má něco s nohou, tak už říkají z dálky: Tak už to máte spravený, už jste se zahojil a tak, už vás pustili z nemocnice. Tak to jsou ty historky nebo sice na kraji města, kdy ty diváci chodili za těma protagonistama a žádali jeho radu. No. Tak. tak to je zase milý. Člověk jako herec taky rád slyší ten tu odezvu, ten dopad. Taková vsuvka, když jsi hrál fotbalistu, co ty a fotbal? Miluju fotbal jako divák. Já jsem s káním. Fanouškem slávě, ale nevím, jak by to dopadlo, kdyby hrál. Jo. Ale stal se nabídku po, po, té, po tom seriálu. Ne, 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 ne. I když určitě je třeba prostor na nějaký charitativní úrovni. Mě zaujala ještě jedna věc, protože ty máš partnerku Martinu, máte dceru Aničku. Je to tak. A prapředkem tvé partnerky byl Bohumil Hánč, který, jak víme, chudák umrzl kdesi v horách, ano, v Krkonoších. A ty se necháváš nevím. zmrazit kryokomoře. Má to, nějakou zajímavý. souvislost? Je to zajímavý. Ne, tak do komory chodím, abych byl zdravý, protože jsem byl choulostivý na to, aby mě někde neofouklo a přestal jsem to mít rád. Tohle to choulostivý chování, takže jsem říkal, musím s tím něco dělat a všichni moji kolegové v mém okolí to vychvalovali a to je něco, co bych všem doporučoval. Prostě zkrátka zkusit kryoterapii minus 116 na 4 minuty do, do kryokomory a to vás ocelí a navíc člověk odchází nabitej a jako vyměněný. Co to udělalo poprvé, když tam vlezl? Tak člověk je trošku nervózní a fakt se potí z toho zážitku, že neví, co ho čeká. Že přijdete někam, kde to na vás foukne, je to suchý mráz. Hmm. Takže člověk říká, to, to nedám, nutí ho to zrychleně dejchat, což je ta chyba, že se člověk musí uklidnit a dechat normálně nosem. Člověk má samozřejmě roušku má čelenku, má rukavice a dřeváky, jinak je tam v plavkách. Hmm. A člověk to zvládne, protože to tělo se aklimatizuje a přizpůsobí se tomu. Uh, líp se mi potom učej texty třeba. Hmm. Je trošku nakoplej a to, že um, vzdálený příbuzný mý partnerky Martinky je Bohumil Hanč přes Kristiána nějaký uh, praděna nebo prastříc, teď já nevím, protože je to přes tři kolena, tak je v tom nějaká symbolika, protože mý partnerce je pořád zima. <laughs> Neskutečně. Já jsem se tak říkal, jestli se ho nechal trumfnout, <laughs> takže se <jsi laughs> pokusil. Nevím, ale je to zajímavý postřeh. To je vtipný. Jak se jinak udržuješ, kromě komory, když chceš být jako fyzicky na tom dobře? Tak myslím, že mi dává dost zabrat teď naše dcera, za kterou pořád běhám venku a za a nebo na kole. Máme krásné představení Lindohop s originálním pražským synkopickým orchestrem. Hrajeme ho, pokud nám to ještě dovolí, v malostranské besedě, mm -hmm. což je takový pokračování veselých skoků, pohybového divadla, pantomem grotesky. A teď po dvou letech, po dvou lockdownech se schyluje k tomu, že bych měl vystoupit a uvidím sám, jak jsem na tom fyzicky. Udržovat se nejlepší, prostě chodit na tréninky a cvičit, což úplně teď nestíhám. Ty jsi prošel i projektem Roztančené divadlo, takže ano. pohyb je život, život je pohyb, jak říká jen přeučil. <laughs> Proč je pro tebe nejkrásnějším místem u nás zámek Blatná? Zámek Blatná patří to k nějaký naší rodinné tradici. Vždycky jsme tam jezdili do Blatný, měli jsme tam v podzámčí pronajatý podkroví a zkrátka ten zámek na nás nějak hovoří atmosférou. Takže se tam vždycky rádi jdeme podívat na zámek, do zámeckého parku, kde se krmí daňci. A je to, Člověk se asi vrací podvědomě do toho dětství, kde se cítí bezpečně a je mu tam příjemně a se mu, se mu, se mu, se mu ty uh, historky, jak tam jezdil s rodičem a učil se na kole a uh, nebyla tam voda, tak tahal ze vzdálenější studny uh, vodu a chodil na houby. Asi tímhle s tím, že na, na vás jako dechne to dětství. Má mít paní baronka Helbrantová radost, když tohle uslyší. Ale jedna symbolika tady je s Jeřinou Bohdelovou, a vyšeká a s Blatnou. To nevím. Zdeněk Podskalský tam natočil svůj slavný film. Ano, bílá bílá paní. A Lizina Bohdelová je jediná žijící herečka z toho filmu. Aha, ano. Mimochodem, i ten film jsem viděl díky tomu, že se tam objevuje ta Blatná, a díky tomu, že tam vystoupila z toho obrazu jako bílá paní, což mě fascinuje tohle nadpřirozeno. To je pravda. Ty prý sázíš rád na co nebo na koho? To souvisí, teď jsem na to myslel, že <coughs> a to nadpřirozeno, jak jsem řekl, tak vlastně moje babička uh, ráda vykládala karty. A mě to jak pohltilo, nějak v těch 14, 15, kdy třeba v určitých uh, dnech v měsíci říkala, že jdou karty a přivzala mě k tomu, tak pro mě to bylo úplně jako neskutečně zajímavé. A Ona to dělala od základní školy, když si koupila nějaký karty, ty karty jí zůstaly a nějaký to vycházelo. Nějak uh, dělala to bezelstně, bez nároku na honorář, protože potom samozřejmě za ní chodili v průběhu života i osobnosti uh, si říkat uh, o výklad charet, ale ona za to nechtěla nic, aby si ty karty neskazila. Kolikrát nám samozřejmě v celé rodině vykládala, uh, mimo bráchovi třeba řekla, že jeho výlet do zahraničí se promění na, na trvalý pobyt, takže řekali, jo, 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 já si chci jet svoj, tam zahranice koupit boty. A ona říkala, ne, ne, to nebude jenom pro boty. A už je tam, já nevím, přes uh, 30 let. Uh, takže ty věci jí vycházely a samozřejmě, že občas takový to, uh, ta touha toho přitahování nějaký výhry, tak uh, tak mi řekla: Saď si tyhle čísla. A když umřela, tak jsem to udělal a vyhrál asi 40 tisíc. Fakt? No, je to tak. Uh, máš nějaký sen nesplněný? Ne, Je něco takového soukromého nebo profesního? Já myslím, že asi obojí, že člověk sní jednak o nějaký uh, pracovní příležitosti, mm. o něčem velkým. Uh, O hraní v divadle nebo v, v, v jiných médiích, a samozřejmě, že má sen i kdyby životně chtěl být. A, a, tak, tak to tak člověk v sobě má, ale myslím, že se to jako neříká, aby měl ten prostor na to splnění. No tak já tě přeju, ať sny vyjdou. Děkuji moc. Ať se daří. Děkujeme, že jsi přišel. Já děkuji moc za pozvání. A přejeme hlavně zdraví, tobě, celé rodině a, a samý krásný role. Děkuji moc, myslím, že to zdraví je teď nejdůležitější a přeju ho samozřejmě tobě i všem divákům. Děkuju. Náš dnešní host, Vaše Kýlek. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.